Systém aktivního nouzového brzdění vypočítá vzdálenost mezi vaším vozidlem a vozidlem před vámi. V případě hrozící srážky vás upozorní zvukovými a vizuálními výstrahami na přístrojové desce. Pokud nezačnete dostatečně intenzivně brzdit, systém se aktivuje a pokusí se zabránit nehodě, případně minimalizovat její následky. Systém je možné deaktivovat prostřednictvím multifunkčního displeje. Při opětovném nastartování motoru se automaticky znovu aktivuje.